Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího dílu o vaření a jak jste si možná všimli, nejsem převlečen do kuchařského a je to záměrně, je to z toho důvodu, že dnes nám bude vařit náš nový kolega, afghánský specialista, který vlastně u nás v naší firmě začal pracovat před 3 měsíci. Abych vám ho chtěl zároveň i představit. Dobrý den, pane Rakine. Dobrý den, pane Tomáš. Já vás zdravím, dobrý den. Vítejte u nás v našem vaření. Máme tady několik ingrediencí, jak vidím, je tady toho spoustu. Co jste si na dnes připravil pro nás? Dneska vařím jako afgánský specialist, to je mleté maso, Ano. to se jmenuje chapli kebab, hovězí karbonáty. A do toho patří tu zeleninu, rajčata, mrkev podle potřeby, paprika žluté, feferonky, římský kimín, koriander sušený, pepř, sůl, jarní cibuli a mouka. Aha. A další jídlo máme jako příloha, rýže basmati, vody a potom dáme na pár. A ještě máme červené čočka jako další příloha. Všechno na závěr dáváme na jeden talíř. Druhý jídlo. Tak to bude a ještě máme taky pita chleba. Do toho hovězí mleté maso, do toho chapli kebab. Patří pita chleba, v afgánsky my říkáme chapati. Chapati nebo jo. Tak super, tak to se moc těším. Já koukám, že jste si to všechno nádherně připravil, že už v podstatě máte všechno připravené, nasekaný. No a asi začneme. Tak já myslím, že se do toho pustíme. Určitě. Tak, já vám budu asi malinko asistovat. Čím začneme? Začneme s hovězí mleté maso. To pro 4 porce máme 400 gram. 400 gramů, takže 100 gramů na jednu porci. 100 gramů na jednu porci. Perfektní. Tak, díky. Co bude následovat? 4 rajčata. Do toho přidáme. Ty jsou nasekané na kostičky? Jo, nasekané na kostičky. A to dává hodně chutná. Kebab. To kebab potom usmažíme v oleji. Radši dávám to všechno. Takže to byly 2 rajčata? To byly 2 rajčata. Perfekt, takže 2 rajčata. A ještě mrkev. Mrkev moc nedáváme, aby to nebylo moc sladký. Sladký, no mrkev sladká, ano, to napouští hodně cukru. A je nastrouhaná? Je nastrouhaná. Na jedno. Je to na jedno nastrouhaná. Stačí to? Takže dobře. Děkuji. Prosím. A začneme ještě žlutá paprika. To dávám všechno. A ta byla 1, 2? Jeden kus. Jeden celá. Jeden celý kus žlutá paprika. Dobře. Tak, co máme ještě feferonky. Olive. 2. I se zrníčkama koukám, že jo. Super. Obecně u vás v kuchyni pálivý je oblíbený? Moc pálivý ne. Ne moc pálivý. Nemoc pálivý. Ale feferonky používáme. Dává to tomu říct. Feferonky čerstvě zdraví. Je. Takže takhle, jedna lžička. No a teď to. A tu vajíčky na závěr. A teď to koření? Ne, ještě cibule. Ještě cibuli. Jarní cibulka. Jarní cibulka. To dáme 1,5 svazek. 1,5 svazku. To je taky zdravá. To taky zdravá, všechno čerstvé. Krásná věci máme. Perfektní. Tak, prosím. Nakrájené a nalupané, nastrouhané cibuli. A cibule, klasická normální bílá cibule. Klasická bílá cibule. To stačí? Stačí. Tak, jsem. Tak, co bude následovat? A už dáváme kořeny. Tak na to jsem zvědavý. Tohle je... To je sušený koriander. Koriander sušený. To podle potřeby. Podle chuti. Podle chuti. A my dáváme 3, 4 lžičky. No, zatím to tak nějak jakoby vychází. 400 gramů, vždycky 100 gramů, hezky to vychází. Dobrá, to je hezky. A už římský kimín. To taky zdraví kořeny. Hezky aromatické, on tomu dodá krásnou. A dáváme taky
4 lyžičky, malé lyžičky. Čajové. Čajová. Tak. Čajové. A už pepř. Klasický náš. Klasický jemný, jo. Ano. Stačí 2 lyžičky. Aby to nebylo moc pálení. Aby nebylo moc pálení. Ještě sůl, protože chutí. Někdo méně rád solí, někdo víc. Ono s tou solí je to vždycky trošku složitý, takže je i možný, že třeba když si domícháme, je pak možný třeba ochutnat. Stačí 2,5 lyžičky. A už dáváme Vejce. 2 vejce V celku i s bílkem. z bílky. Žluté z bílky. Perfektní. Promiňte, Tak, se vezmu. no, určitě. A to je A mouka. ještě mouka, hladká mouka. Mouka hladká. Mhm. 4 lžíce. Ještě navíc. Ještě 5. No, 6 ležitku stačí. Super. Budeme potřebovat ještě mouku? Ještě ne. Ještě Tomáši, dáš mi koriander na závěr. Na závěr. To nakrájíme, dáváme maso, to dává se hodně chuť. Tak kolik? Takhle? A ještě. Ještě můžu? Ještě. Koriandr je dobrý, ale jestli jsem teda dával pozor, my jsme tam dávali i suchý koriandr, že jo? Suchý koriander. A nakonec je čerstvý. Nakonec čerstvý. To je čistý koriander, umytý. Nakrájíme na jemnou. Takže má takový svazy koriandr čerstvý. No, já myslím, že jsme asi vyčerpali všechno. Teď teda míchat? No, teďka musím vezme tu rukavice a to A promíchat všechny ty ingredience z obojí. mícháme a necháme aspoň 10 minut, 20 minut odpočívat v lednici. Dobře, super. Tak jo. Maso už je rozmíchané. Máme zamícháno. Zamíchané už můžeme nechat v lednici na 10, aspoň na 10 minut. Aspoň 10 Aby to minut. odpočilo. Tak jo. Tak Začínáme vařit rýži. Blíž. Dobře. Tak já do lednice. A už voda vaří. Dáváme do toho sůl. Sůl. Dobře. 3 lžíce. Ještě 4. 4 lyžice stačí. Rýži. Tak, já mám rýži. Koukám, že už ji máte předem namočenou. Musíme chvíli. Ano. A je to rýže basmati, ano? To je rýži basmati. Já rýži osobně miluju, takže se na rýži moc těším. No, to rýži všechno dáváme. Rýži máme půl kilo. Super. Můžeme míchat. Aspoň 10 minut. To záleží na rýži. Některé rýži bude trvat vařit asi 15 minut. 15, záleží. Takže zkusíte. No. Zkusíte. To už zatím necháme. A přiklopíme. Přiklopíme. Až to dobře vaří. Dobře. No a teď nás čeká A teď, až to vaří, začneme připravovat. čočku. Tak, máme rýži připravenou, založenou, teď budeme dělat připravovat čočku. Čočku budeme dělat na plotně a budeme dělat hrnci v kastrolu. Tak, já mu teda podám. Tak, prosím. Dělám tady prostor, tohle už potřebovat nebude. Ne, Můžu už odnést. to nebude potřebovat. To už zapneme. A Olej. dáváme olej. Klasický slunečnicový. Jo, to je slunečný olej. Stačí 2 lyžičky. 2 nabíračky. Dobře.
Tady. No, Až to no, už to začíná. už začíná. To slyším. Tohle je česnek. To je česnek. Česnek. Dobře. Kolik toho česneku asi zhruba je? To je, jak to mám říct, 6 Těch hlaviček. zobálky. Jo. Jo, Vím, takových těch, šest. z celého toho kusu Jo. 6 těch. 6 Stroužků. A už to smažím to. Tak to asi taky nebudeme potřebovat. Takže už sladíme česnek. To smažíme do zlatla. Aha. Jakoby do zlatova. No, taky. hezky chytá, můžete to vidět. No. To musíme to zmíchat. Potom, až to bude usmažené, dáváme cibuli do toho. Ale cibuli moc nemusíme usmažit. Nemoc, jenom zlatka. Dobře. Se čočkem bude spolu vařit. No, jestli ona se uvaří. Můžeme dávat cibuli do toho. Tak máme něco, prosím. Takže tu jenom lehce vyhníme. Výborný. Skoro, že tady cítíte nádherná vůně. A už jenom, aby to bylo trošku měkké, Ano. trošku sůl dávám do toho, aby to bylo cibuli měkké. Aby změkla cibule. No, dvě lyžičky stačí. A už dáváme Čočku. A čočka je namočená? je namočený. A do čeho se namáčela? Do vody? Do vody, jenom dvakrát, třikrát se vypláchnu Vypláchnou? a namočit a už je připravené na vařit. Dobře. A už to dávám na strom. A kolik bylo čočky? Půl kilo. Půl kilo. Perfektně. Díky. Nesu, prosím. Ale jestli můžeš prosím do toho trošku takhle vody mi dej, jo? Do toho stejného? Jo. Může být vlažná, jo? No, to je. Tak. A ještě k tomu patří Takhle stačí? koriander, sušený koriander. To je podle chuť. Dáváme tady lyžičku. To stačí. Ještě curry. Kary. Stačí 2,5 lyžičku. Dobře. A na závěr Ano. Peperonka, oblíbená. feferonky. Aby to nebylo moc pálivý, jenom dáváme. Takhle stačí jedna pravice. No. To stačí. Teď to máš. Si. A už můžeme nalít voda. No. Zhruba asi 4 deci té vody. To tak bylo. No. A voda ještě potřebuje. Ještě budeme? Ještě. Budeme dávat teď nebo až potom budeme zalívat? Ne, radši dáváme. Teď. Tak já vám ještě přinesu. Děkuji. Takže to znamená, aby A bylo ještě můžeme dávat ty, jsem nechal zázvor v lednici prostě. Strouhaný zázvor. Tak. Ten je strouhaný taky na jedno. Jako No, to je taky nejde. Super. Takže do čočky zázvor, no tak to bude zajímavé. To stačí. Dobře. Zázvor taky je zdravý. Moc zdravý. Teďko je podzim začíná, takže zázvor, teďko začíná, všichni lidi budou pít čaj Se zázvorem. zázvorový, přesně, ten je moc zdravý. Vitamín. Tak to bylo kompletně
celý zalitý. Perfekt. Jak dlouho se bude asi zhruba tak vařit? No, asi budu vařit 10 minut. 10 minut. 10 minut, jo. Super, 10 minut. Je potřeba jí tu čočku, můžeme ji nechat jenom na té plotně a jakoby se o ní nestarat, nebo je potřeba... Nemusíme starat, protože nemusíme hned chytit. Aby to nechytili, musíme míchat. Míchat, dobře. Už to nevadí, je plná voda. Jestli vyschne, potom chytí. Jak se přichytí, takže občas jí prostě... Občas Ale jí na malou teplotu. na malinkou nechat pozvolovat. A už zatím voda stačí to dát na stranu. No a teďko teda nám zbývá co? Rýži máme připravenou. Připraveno, jenom do toho míchám, nasypám římský kymi, Římský olej, kmín, ano. voda a dáváme 15 minut Jako nechat na páře. na pář, Dobře. aby to vaří hezky. V tom případě teď teda asi je čas na maso. Tak, teď nám tedy zbývá usmažit všechno najednou. No a udělali jsme si tady z toho připraveného masa jsme si upláceli 4 takové jako karbonátky. V našem případě, co děláme karbonátky, taky děláme takové jako bobánky větší. Já koukám, že byste udělali takové placky. Jakoby placky. Placky, placky dělám proto, aby smažili do oleje. Jasný, aby se nemuselo dát tolik, jasný. Aha, Když děláš do trup, aha. musíš dát kuličku nebo také placky, to je jedno. Ale to je specialita, musí být jako placky. Jako placka. Super. Proto se ptám, no, protože vidím, že to je hezky oplácené do placku. No, už olej smaží, to snižujeme trošku, Dobře. aby to nespálilo. Tak. Takže ruce. A teď teda rovnou šoupnout do oleje. No já teda musím říct, že jsem na to strašně zvědavý, protože tak nádherně všechno voní do koření. Paráda. Můžeme dávat 4 na jedno. Mám velkou pánek, že vždycky se nám nejde. Tak co myslíte? Myslíte, že bude No už to? Vypadá to? musím ještě jedno natočit to na druhou stranu a už za chvíli je už hotovo. Perfekt. No, to jsou krásný dozvadlo udělaný. Jak se tam v tom vidět nádherně ty kousky, ty zeleniny. Koriander, takže žádný cibuli, Cibulka, cibulka, peperonka. paprika, cestovky. No, Všechno víc. jsem na to strašně zvědavý. No už máme. Už to máme. Už tu můžeme vypínat. Tak, budete chtít nějak asistovat ode mě? Ne. Potom vyjde dále rozhodně. Aby to uteče všechno olej. Olej. Tak, a můžeme servírovat. Jo, děkuji, už máme hotovo. Můžeme servírovat. Takže nejdřív rýže. Nejdřív rýži. Tak, co bude potom následovat? Potom dáváme čočka. Takhle.
ještě ty, A co je tohle vlastně? to je protlak. Nejčátel protlak, Aha. aby byl ještě trošku barvu, jako oblohu. A ještě chuť. Takhle. Takže to je takhle z kraje. A ten proták, ten jsme připravovali, jak jste ho připravoval? Já jsem připravoval to, a když končil jsem ty vařit, Čočku. Aha. to jsem vařil. Perfekt. A to dávám pita chleba tady, Tak? vedle. A kebab. A ještě musím nasypat navíc A ještě citron. citron. A máme o tom. Super, tak já dám, položím, ještě teda nadejte sobě. No, vypadá to nádherně. Tohle je jaké oblíbené jídlo u vás? Je to hodně oblíbené? Je to něco třeba jako u nás děláme třeba guláš? No to je oblíbené. Oblíbené. Ještě máme nejvíc oblíbenější jídlo. To je Například ty kabely palau, Aha. nebo peleny tašičku, to se jmenuje mantu. Do běza, to z hovězí maso děláme. A máme hodně. To afgánské kuchně je složitý. Ale zdravý. Zdraví. No, tak je vidět, že jsme používali jenom samý čerstvé suroviny. Je maso výborný. To kebab. Citron. Citron. A o tom. Tak, Jo, prosím děkuji. pěkně. Já si taky vezmu vidličku. Děkuji. A dobrou chuť vám přeji. A ještě to vás možná se vás zeptám, to možná bude zajímat určitě diváky, jak se řekne afgánsky dobrou chuť. Afgánské říkají ještě hajku. Štehajku. Ještě hajku. Že vám dobrou chuť. Děkuji pěkně, já taky děkuji, hlavně děkuji vám, že jste nám tady ukázal aspoň část vaší kuchyně, jakým způsobem vaříte u vás. Je to jedno z jídel, který vaříte i u nás v našich restauracích Arama? Jo. Přesně. To je jedno, že vadím na ty 3 měsíce. Dobrá, nic, pojďme se do toho pustit, my vám děkujeme za pozornost a dobrou chuť. Děkuji.